A dobré ránko. Dneska jsem zvědavý na ten zlatý koberec, protože by tam měla být nějaká pre-show, měla by tam být oznámení nové mapy, proto jedeme i o hodně dřív. Jedeme hudem před. Máme to downtown. Jsme tady. To kolik tam je lidí? What the fuck? A to je jako 2 hodiny předem, jo? Jako největší pok je tady to, jak mají tady udělané ty parkování, kámo. Tady je takový systém v tom, že tady prostě děkuji, tady je 10 000 lidí a prostě není tady ani fronta na to zaparkovat. A když odjíždí všichni, tak všichni odjíždí tak, že tady není vůbec jako kolona. Koukej, tohle je veškerá kolona, co tady je na zaparkování. A tady přijíždí prostě třeba dneska tak 12-13 tisíc lidí minimálně. Jste se připravení na hell? Nebo je tak 1 000 000 lidí? Máme jsme tady chat, koukejte, kolik tady lidí. What is the plan right now? I can enter you for the credit card. Okay. Jdeme na zlatý koberec, pog. Yeah, I went for the closure. Zlatý koberec. Akorát vůbec nic se bude dít, jakoby. Že nemám tu plan. Zlatý koberec, kdy prostě mezi lidi, dostanou si nějaké otázky a tak, ale co my tady děláme, nevím. Hele, Martin se to s někým fotí. My jsme se tam nechtěli spát. Hned máme fotečku s tento sem. Joha? Ty veče, co tady pobereme? Co je? Tady je vodička, co tady mají dál? Mandle. Hořiškos, kus klobása jak pro atré, lejsky, ty vole. Ty bramburky si dám, ale jedny, vidí lejsky, pokud jsem tam běž. Okay, but, and do you want to do it right now? Yeah. Chceme se prý po zlatým kobercovcu. Co? My to projdeme a pak jdeme už přizad. Odsaď. Starik, po. You are going already? Yeah, you can go. Oh my god. But I'm nobody. What the? Co tady mám jako dělat? Se dostanu tady. Repilka, vole. Co dělám? Mám to rozhypovat, že takhle, jo. Kdo mě znáte, vole? Nikdo, no nevadí. Tady přidat za klukama. Nazdar kluci. Hi guys, jo, nevadí, pohodě, všichni mě neznáte, ale to vůbec nevadí. Jo. Vidíte to chat? Dneska můžete být slavní, když jste. Tak čo, jdeme koupit tričko na tobičko. A s tím, že přemýšlím, že bych vzal to za těch 55. Pro top donatera dnešního večera, s tím, že k tomu dostanete i Riot Gun Buddy. Čiže dneska si dáme pivečku na vás. Se týká toho dnešního top donatera, čiže to bych vám to uvedl. A tak získá tohle speciální tričko, který nikde jinde nejde koupit. Je to tričko Undefeated, kolaborace s Valorantem. Tady ve předu máte takový hezký nápis Undefeated Los Angeles, California. Ze zadu máte takhle Valorant Champions Los Angeles, na rukávách má takovýhle kamo, je to dlouhý rukáv, je fakt hezky a nikde jde ho nekoupit, jenom tady na místě. A k tomu je klíčenka Riot Gun Buddy, hodnota nějakých, já nevím, $40. Marcel mi to tam nějaký starek, šéf, koukejte na to čas. Vidíte, co tam všechno je, já vám to popíšu. Máme 4 tortilky, jedno je s kuřecím, jedno je to... Třeba nevím, jestli z vepřovinu ho vyzím. Vepřovím. Je tam trochu takové to jako cibulko rajčatové nějaké jako nějakého salátku. A potom trochu jako by salsa nějaké omáčky, potom nějaké další omáčky, potom guacamole, potom smetana a potom cheddar nahoru. Tam říkám, že jako lepší tako jsem neměl. Jinakže tenhle typek nám dělá tako každý den. Říkám mu Marcel.
Varpečka. Vypadá přesně jak Vágosák. Já už se těším dom. Jako reálně, k Solovci jsem rád, že jsme to neprodloužili navíc. Je tady na mě náročný. Už je takový, že... Ono víc, co tady prostě vstaneš. 6-7 ráno naplánuješ, připravíš, nastavíš, tajtli, nabíjíš. Když se na čeho nedešíš, vstaneš, pustíš stream, streamuješ celý den, vypneš, uděláš to stejně co ráno, a takhle 6 dní v kuse. Co musí říct, že hraje materiál, když jsi vyšprkovaný, je to extrémně tady, není jediná chyba dál. Když máš třeba český event, tak hledáš co nejmíň chyb, tady hledáš jako jednu chybu. Tady postarány o lidi, security. To jsou to jiný peníze. To jsou to jiný peníze. All of the future, let's get our first look at Valorant's newest map. Cześć, Eva to. Nowa mapa, chat. Kogajdę na to. Sunset. Neinspirovaný LA. Je to, na čem jsme byli v Riot kancelářích. Tak velká ta mapa, já jsem jí hrál chat a je dost malá a hlavně má mega close angle. Jako je fakt hodně close angle. Dneska tady bude 18 000 lidí, no. To je jim fajn. Co říkáte na novou mapu? Já jsem jí hrál, hrali jsme její v Riot kancelářích a musím říct, že tam je mega, ale jako mega close angle. Midle je vyloženě prostě výpařský, long range. A sajty jsou vyloženě prostě, že dvoumetrový angle. Viper bude totálně strong, protože víceméně díky Viper vole oddělíš celou mapu. To bude totální meta. Gekko by tak jenom se byl špatný, protože skrz účko, skrz Gentio abilitky na close range. Breach, protože prostě když tam natáhneš stun, tak stuneš půlku toho sajtu. Já čeho dneska tady bude, že full house, koukejte na to. To je normálně, tohle všechno všechny ty ochozy jsou narvaný. Tam není skoro vůbec jako žádný místo. To je insane. Tahá má 18 000. Na druhé straně. To padá to šíleně, no. Mora to hodit ještě rejt na Grunex.com, prosím. Že dopouštíme arénu, Kia Forum. Bye bye. Děkujeme za hezké zápasy. Ty jo, šerifové. Let's go. Jsou super cool. Ale halo, ty se mě divíš, že bude šerif, ale takže když už šerifové dojedou, tak je problém, víš co? Že? No, tak jo. Tak mají naleštěný ty boty. Ty budou mít šerifské auto těm pánem někde. Co? To je ten Nike? Jo, jsem pojel do Nike. Jo, tady jsou dámsky dole. Mají Air Forceky. Tady mají ty vysoký ty, no, ne. Pan Dyse. Za 125.
Kdyby se líbili tady tyhle. Já se jdu podívat nahoru zatím, do Pánského. Tady je lidi. Jdeme tady hezky kousky, ale... Ty vole, jako výběr tady mají, to neříkám, že ne. Lebruny tady mají. Tyhle lebruny tady dobře, ale... 160. Neck Team Hasselbeer, tady to je. Designed for the kids, ty vypadají jak dobře. Všichni kids, to oni budou mít jako velikost maximální. Ty třeba tyhle. Ty vypadají jak dobře, $120. A dunkerů, které vůbec nemají, ty vole. Tamhle, nic no. Ještě Footlocker tady je kousek. To je fanovečka. To vypadá docela, že jako kulec. Bytek je nic moc. Nějak dvoupatrovej na kulec, ty. Já mám Nike rád jenom kvůli Jordanám, ale prostě ženský boty tady bych si vybral hned. Nic, já jsem ready. Vybral jsi něco? No, tady nemá nic dobrýho. Ženský bych tady vybral hned, ale jinak oni mají tady tyto. Víš, vole, že to dropovalo teďka ráno. Co mi tady mají tyhle čtyřky? Já se ptám, jestli jsou na prodej nebo ne, ale podle mě nebylo na prodej. Can I ask you, do you have this for the sale as well? Do you have these for the sale as well? Like some sizes? You can buy those, yeah. And which size, or I need to ask in the back, right? No, you can ask, you can try them on though. Okay, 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 okay. Yeah, you can buy them, you can okay. Ask for size, and if you have them, you can try them on. Okay, okay. And the price for this? Usually I sell more packs. Okay. And they are new release, right? New release, yeah. Yeah, yeah. Thank you. Thank you very much for my chat. How would you like to takovýhle jsou v pohodičce, i když jsou takový jako, jsou na vysokým. Ale co dál, tyhle nejsou špatný, ty dám prostě za 110. Ty já přemýšlím, čet, jestli tohle bude i pánská bota nebo ne, že nadropovala včera a dropovala jako dámská, víš co. Ale ono se to většinou neřeší, jakoby, když potom vreselo. To stříbrný tomu hrozně vadí, kámo, kdyby tam nebylo to stříbrný, tak je to tak nice bota, kámo, kterou by si vzala já. Ale s tím stříbrným je to dost takový výrazný, no. Jdeme dál, čet, první útrata. Cože? $330? No ty, čekám, to už nic nekoupí. Nemůžem čekat. Nebyl ček. Jsou kultivní k té brýle. Díky vám z kose. To je nějaký jako víc značek, to vidíš. North Face, Adidas. Je tady mají ty flašky, co jsem si kupoval já domů. U nás stojí tato flaška 1500. Tady stojí 55 babek, no 1500 stejně. No, zhruba. G-shocky tady mají. Ty koše mi jsou špatný. Takový se je takováhle košilka. 35. Jo, Euphory tady jsou mega dobrý ceny. Za košilka za 30, za kolik? 35 bavek? 40? Za litříka. Můžem. Já jsem chtěl ukázat chatu ten obrovský Apple chat. Koukejte na to. Nebo do videa do YouTube. Koukejte na to. Prostě ten Apple též. Koukneme ještě do vancu. Jinak platili jsme tam $100. Za všechno. To vypadá cool. Jeden bomber. Jeden vypadá cool. Přesto, že jsem si tady tohle... Tady toho bombera. Ale jsem z něho úplně přesvědčený. Co je tady tohle lic? To vypadá super cool, tam mají ty. Jsou všechny týmy, ne? To tady mají Jamesa. Hele. For this one, no, because it's on sale, we only have XL or 2XL. Oh, okay. Yeah, sorry. I have small for the 23. Jmenu šiltovky a adresy. To vypadá třeba super cool. To je to Adidas, co budu podívat? Jaké jste mají za boty? Nic special. Vůbec nemají exkluzivky o to. Tak Adidas dost suchý, jakoby. Ale jako Adidas zatím mega zklamání. Jako na to, že Adidas LA, ty vole, tak tady je
To míň někdy, že jdeš kamkoliv do Prahy do Adidasu. Tam šla matka. Tam zahučela. 100% nejdu nikde v obchodě. Ty budu tady šatičky. Dívej. No jasně, jo. Co pak? Je, ahoj, dobrý den. Omylem, že jsi tam zaplula, madam? Tady mají ty Travisy Chats. To je jediný retail shop, který jsem našel. Tady jsem našel v Santa Monica. Tak upřím, že bych tady koupil nějaký merch od Travisy nebo někoho. Tady mají ty... Hello, hello. Tady mají ty Olivy Chat. What size are you looking for, boss? The biggest one. With what? Of the olives. The biggest, what do you have? I'll be like 12, 11 and a half. You sure? What size are you? I mean, we don't have it in Europe, so that's why I was thinking. What's your European size? 44, 45. 44, 45? Yeah. Let me see what I got. Yeah, thank you. Should you take up any tent? Mega cool. My Travis is the last album. Jako tady mají hrozně luxusní kousky, co si budem. Třeba tyto? Tí p***o. Ani nechci vidět cenu, kolik mají. Jako tady mají ty Chicago, klasický cash. 335, 8 founder. Tady jsou taky super kulty napravo nahoře. Třeba tady mají overkill ceny jak blázen. Kdyby měli ty olivy jako velkou size třeba za 700, tak je vezmu do Evropy a prodám je tam za dvojku, trojku. Did you find any? So... I was there yesterday and they told me that you had the last piece of 11s, but you sold it morning, but nine, you have the biggest size 9. Biggest size might be a 9, bro. You want to try them on? Because I only And how much for the 9? Because it's too hard to get them in Europe, you know, because they were dropping only for 42 in Europe size in Europe, so the biggest size is like... So my biggest is 10.5 women, which is a 9 men. We have for 1,000. 1,000, okay. Okay. So the biggest is, what was it? 9.5? Biggest is a 9. 9. Yeah, it's so small. Yeah. But was that the only one you're looking for? I have the black ones and the... Yeah, I mean, I have black ones as well, but I would like to have the olives. Because we don't have them in Europe, so... You know, they were dropping here for until, I don't know, 20, 52 or something like that. But in Europe, it was until like 42. Our size. Yeah, yeah, it's all good. Thank you very much. Yeah. Oni chat. Škoda. Tady Lacko. To je to cool. Na ty koukej, tady mají ty. Tady mají jakoby Los Angeles. To se mluví na kafičku. Vypadá cool, že? Stojí $9. To vypadá cool, ale. A že jsem zajít třeba ještě někomu? Přemýšlím, že bych Santa Monica the God Street, United States, California. Ten potáce vypadá cool. Jsou hezky neče, líbí se vám ty? Líbí se zase takovýhle dárek, víš, pod cokoliv. Můžeš na to kafe, ty vodu, cokoliv, je to kožený hlavně. Dva jsem vzal. Já přemýšlím, kam by zatím mohli jít, abych nemusel čekat. Jo, tak jo, to byla rychlovka. Tak to stopuju, tak šup. To se tady děje, ale... To je fakt. Dědula jede bombice, ale holky na mě ti koukají, vole, že tady jdu s kamerou, jenže Natálka tady bude rok, vole, si tady nepůjdu ji pušnout. Ještě když vidíš všude sale, 50% off, tak milé kombinace jako hezkého oblečení a 50% off chat rovná se prostě musím koupit. To je prostě mindset, který Natálku, to je prostě GG. To je, když píkneš prostě Čembra, když byl ještě bufnutý. Máme tam nějaký sběratelský obchody třeba? Asi jo, ale tady mi úplně není moc čas, víš, Veru, my jsme tady teďka 6. den, zítra už lítáme zpátky do Mnichova a pak do Prahy. A reálně je to tak nabouchaný, že více mi dneska poprvé jdeme nakupovat a zároveň naposled, protože prostě nebyl čas. Jinak tady jsme u Bahamy, kdo jakoby znáte GTAčko, tak momentálně tady vlastně nalevo už je Bahama. Jinak tady je vlastně Bahama. V rámci GTAčka, tady to už znáte. Tak se mi jedem už zpátky, nebo to všechno vyšlo. No asi jedem, že stejně věci pak nekoupíme na Santa Monice. A jako máme půl osmé, nemáme zase tolik. Že viděli jste to bude věci, mi se třeba stalo. Koukejte na to. Západ slunce. Dívej, jo, profi fotografer. Tady prostě profi kameraman. A tady prostě
Řekl. Tam ještě? Prostě boty moky za 20 tisíc. A Natálka prostě. Ale máš, že to je dobrá pema. To je moc dobrá, no. To je moc dobrý, jakoby. Jede pro nás Hector. Hector. Mám dojít dál. Hej, Hector. Proč ne? Chceš? On má 4,93 hodnocení. Dojede Nissanem Altima. RAA 8 do R. Hello. Hector? Yeah, boy. Where are you from? Czech Republic. Czech Republic. Do you know where is it? No. Europe. Do you know where is Germany? Yeah, I know. So, next to it. Okay. Like straight middle Europe. Between Poland, Germany and Austria. You speak German? No. No. Czech. Czech, yeah. You know GTA? Yeah. Yeah. Grand Theft Auto, yeah. Yeah, Grand Theft Auto. That's why we love LA, because it's inspired by this city. And we can find like a lot of places which are like the same in the game. That's one reason why we are here, you know? Yeah, Grand Theft Auto, huh? Yeah. Yeah. And do you like it here? I love it. And what is the best in this city for you? Pier, beach, right? For me, I'm single. Uh-huh. Women, beer. Uh-huh. Women. So you have to come to the Czech. If you like women's and beers, man, you are going to be like, oh, I love it, huh? In the dream. Because you know Czech beers, right? Like Pilsner. Yeah. It's a Czech beer. You like Mexican beer? No. Do you like Mexican beer? I mean, I never tried. Try Modelo. Modelo? Yeah. Okay, okay. And you try Pilsner. Pilsner. Pilsner is the best. I like Pilsner. Yeah. I and it's Czech beer. Okay. And we have Budvar as well, you probably know. Yeah. Yeah, it's from Czech as well. Try Modelo. Modelo, okay. Okay. And Corona. Corona, yeah, I know Corona. Corona is Mexican as well. Yeah. Okay. Taky GTA Vipers. OK, čet, dokud to nespadne. Mějte se krásně, díky moc, že jste tady byli, díky za sledovačku, doufám, že se vám to dneska líbilo. YouTubeový sestřih najdete s denním zpožděním. Kdo jste nestihli celý záznam, tak určitě koukněte na záznam. A s tím, že se vidíme ještě zítra. Já vás určitě budu informovat na Instagramu ohledně toho, jak to zítra budu stíhat nebo ne, v kolik dneska dojdeme z party, ale zítra bych chtěl stihnout ten Hollywood. Myslím, že bych chtěl třeba vyjet tak v 7, v 8, Hollywood projít na 2 hodinky a něco okolo 11. nejpozději jet zpátky na hotel. A aby jsme po 12. vyjeli z hotelu na letiště a v 1, ve 2 byli na letišti, protože v 5 letíme. A vzhledem tomu, že tady je obrovský trafik v LA, tak to nechceme zmeškat, protože když jsme zmeškali letadlo do Česka, tak nevím, co budeme dělat, protože by to stalo dost velkou raketu. Zítra je plán jasný. Na dnešek my teďka ještě jdeme na Riot Party, zhruba tady do půl hodinky vyjedeme, hodím vám určitě nějaké fotky na Instagram, jak to na party bude vypadat. A that's it. Tak jo, čet, mějte se krásně, díky, že jste tady byli, díky moc za sledovačku a vidíme se teda zítra. S tím, že uvidíme, jestli stihneme ten Hollywood. Ale já bych byl rád, kdybychom ho stihli. Kdyby náhodou jsme ho nestihli, tak si projdeme aspoň tady Santa Moniku, takovou tu klasiku tady, možná trošičku víc jakoby na Great Ocean Highway, na druhou stranu, kde jsme ještě nebyli. Případně bych si naplánoval něco, co je tady blíž než ten Hollywood, protože ten Hollywood údajně je zhruba, když bude trafik, až hodinu cesty odsaď od hotelu, spíš 40 minut. To znamená, že 40 minut tam, 40 zpátky by byly, když to zaokrouhlím, 2 hodiny a nevím, jak bychom to tam potom stíhali. Ale můj goal je stihnout Hollywood, OK? Takže ten uvidíte zítra, tady určitě doražte, mějte se krásně, sledujte na Instagramu a papalala, užívejte. Čauko.